Prosím zástupce armády České republiky. Prosím zástupce klubu vojenských výsadkářů Zdeňka Kaplana Hradec Králové. Prosím zástupce Konfederace politických vězňů. Prosím zástupce junáka českého skauta středisko Žamberk. Prosím paní Věru Výhltovou a zástupce rodiny Žabkových. Nyní prosím, jestli ještě někdo chce položit květinu památníku, aby tak učinil. Děkuji. Vážené dámy, vážení pánové, nyní vás žádám o minutu ticha k uctění památky členů paradesantní skupiny Bárium Josefa Šandery, Josefa Žižky a Tomáše Víčka. A prosím, vzpomeňme v tuto chvíli také na významného spolupracovníka paraskupiny pana Václava Vachka a na všechny další, kteří položili svoje životy za nás.